vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Tentokrát musíme začít až v Americe. V roce 1929 ekonomika úspěšně rostla. Žádné problémy nikdo neviděl. A pak 24. října náhle přišel krach na newyorské burze. Ten odstartoval světovou hospodářskou krizi. Celý ekonomický stroj se náhle zadřel. Výroba se začala prudce omezovat, tím pádem byli propouštěni dělníci, kteří tak neměli peníze na nákupy zboží, takže nebylo pro koho vyrábět. Peníze prudce ztrácely hodnotu, nekontrolovatelně rostla inflace a nezaměstnanost. Do Evropy krize dorazila o něco později, ale důsledky byly stejné. Těžce nemocnou ekonomiku se pokoušel léčit stát formou různých zásahů a omezení, ale bez valných úspěchů. V době vrcholící krize bylo v Československu přes milion nezaměstnaných, jak v průmyslu, tak v zemědělství. To se stalo živnou půdou pro extremisty zprava i zleva. Soudruzi a soudružky, pryč s kapitalismem! Ať je komunismus, kupředu levá! Slova, vítěz kapitalisty! Hurá, sláva! Za všechno můžou Židi! Hamba, víte Židi! Fuj, hurá! Víte je! A Židi je revoluce! Hurá, hurá! Ano, ano, to jo! Teprve v roce 1934 se ekonomika začala zvolna uzdravovat. Kola průmyslu se opět roztočila a vypadalo to, že bude zase líp. Ale nenávist, která byla zaseta, měla své plody bohužel teprve přinést.